Vánoční strom se v Ústopečích rozsvítil už v pondělí 27. listopadu za přítomnosti hasičů a firmy vykonávající výškové práce. Bylo nutné zjistit, kde přesně má dojít k opravě osvětlení. Nedostatky odhalilo zkušební rozsvícení. Tak jsme to udělali po říjnovém zastupitelstvu s několika zastupiteli a zjistili jsme, že horní třetina stromu je tmavá, to znamená nesvítí. Tím, že strom stále roste a už nyní vysoce přesahuje okolní domy, jeho špice proti náporu větru nechráněná. Navíc kvůli větru bylo osvětlení na mnoha místech potrhané. S opravou přijeli pomoct i hasiči. No, hasiči jsou tady z toho důvodu, že kdybychom měli objednávat plošinu, která dosáhne až na špici někde z Brna, tak by nás to stálo hodně peněz, tak jsme využili ochoty hasičů, kteří si tady dneska udělají cvičení. Na nové osvětlení se můžete přijít podívat sobotu 2. prosince, kdy se od 16.45 koná společné rozsvícení vánočního stromu.